Dobrý den, přátelé. Je úterý den poté, tedy den po pondělní monitoru, což znamená, že na vás čeká jeho nadstavba, nesoucí název, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a pustme se do toho, neb toho, co se nevešlo, je jako obvykle spousta a ta hodina bude jako obvykle krátká. A jako první je dnes na řadě Global Research. Spojené království vycvičilo ukrajinské vojáky k invazi na Krym. Kiev nadále plánuje invazi na ruská demilitarizovaná území. Článek nedávno publikovaný důležitým západním médiem uvádí, že ukrajinské speciální jednotky jsou cvičeny na britské půdě k útoku na krymskou oblast, čímž se naplňuje cíl režimu obnovit reintegrovanou ruskou oblast. Operace bude provedena s mobilizací tisíců ukrajinských vojáků, kromě pokročilého vojenského vybavení dodaného NATO. Informaci sdělil Express UK 29. července. Zdroje novinářům řekli, že v oblasti Dartmoor je cvičeno kolem 2000 ukrajinských speciálních vojáků existuje program specializovaných cvičení, které mají připravit síly režimu na zahájení invaze na Krym před Vánoci. Údaje potvrdil vlastní šéf kievské rozvědky Kiril Budanov, který ve stejný den řekl, že brzy proběhnou spravodajské útoky na Krym. Očekává se, že operace bude zahrnovat složitý vojenský aparát, včetně letectví, námořnictva a pozemních vozidel. Vojáci vycvičení v Dartmooru jsou instruováni, aby se pokusili paralizovat ruského nepřítele, zatímco obrněné jednotky postupují na zemi. Britský program se zaměřuje na přípravu komandových jednotek, které jsou experty speciálních sil na nekonvenční útoky na cíle vysoké strategické hodnoty. Informátoři také upřesnili, že britští instruktoři jsou důstojníci napojení na Komando 42, Prapor britské námořní pěchoty. Výuka agilní bojové techniky NATO probíhá intenzivním cvičením s reálnou municí, především v simulacích noční konfrontace. Bylo také oznámeno, že výcvikový tábor je nyní uzavřen pro všechny ostatní britské jednotky a slouží výhradně pro ukrajinské cvičení. Operace k jejímu znovudobití bude jednou z mnoha útoků na ruské síly. Můžeme je trénovat v naší taktice a ukázat, jak používat vybavení, ale úspěch bude pocházet ze schopnosti Ukrajinců rychle se přizpůsobit a překonat výzvy, řekl novinářům britský zdroj, obeznámený s vojenskými cvičeními. Deník však vyspovídali odborníky, kteří projevili určitou skepsi ohledně možnosti úspěchu operace. Například britský spisovatel K. Gilles, specialista na rusistiku, prohlásil, že je nepravděpodobné, že by na Krymu zvítězil ukrajinský Blitzkrieg. Řekl však, že pokud budou útoky na Kerčský nebo Krymský most pokračovat opakovaně, možná bude ovlivněna ruská kontrola nad oblastí. Je nepravděpodobné, že by toho bylo dosaženo pomocí bleskové války, pokud se ruské síly úplně nezhroutí. Ale pokud budou pokračovat útoky na Kerčský most a zablokují železniční trať a toto se shoduje s ofenzívou, která ohrožuje další trasy, nakonec to musí mít dopad na to, jak životoschopná je ruská kontrola Krymu, řekl. Není to poprvé, co se zprávy tohoto typu dělají. Před rokem například západní média uvedla, že Spojené království vycvičilo ukrajinské vojenské potápěče specializované na obojživelné operace k zahájení útoku na Hadí ostrov v Černé moři. Jak je dobře známo, Londýn byl jedním z největších destabilizačních činitelů během ukrajinského konfliktu. Neustále porušoval ruské redline, cvičil tisíce ukrajinských vojáků, a poskytoval neomezenou vojenskou pomoc neonacistickému režimu bez jakéhokoliv zájmu o mír. Takže se skutečně očekávalo, že se Spojené království zapojí do manévru na Krymu. Zdá se však nepravděpodobné, že tyto plány budou úspěšné. Moskva si udržuje absolutní vojenskou kontrolu v předních liních, je schopna předvídat nepřátelské pohyby a provádět vysoce přesné útoky k neutralizaci cílů, které se účastní podezřelých manévrů. V reakci na nedávné ukrajinské teroristické útoky na Krymu Rusko pokračovalo v sérii vojenských operací ke snížení nepřátelské palebné síly v Černé moři, což Kijevu velmi stěžuje postup v regionu, a to i ve strategii bleskové války. Samotná čísla uvedená ve zprávách se zdají nedostatečná pro provedení tohoto typu manévru. 2000 speciálních vojáků je expresivní číslo, ale nedost na to, aby Rusko přišlo o Krym. Je tu také otázka náhradní kapacity pro oběti. Něco, v čem je Kiev velmi slabý, vezmeme-li v úvahu snížený počet dostupných vojáků, zatímco Moskva zatím využívá jen malé procento svého vojenského potenciálu. Pokud tedy Ukrajina zahájí ofenzívu v regionu, bude čelit nejen silnému ruskému vojenskému odporu, ale také solidní podpoře lidů pro místní bezpečnostní složky. V praxi to bude pro obyvatele Krymu mnoho utrpení, ale pro Ukrajinu to nebude mít žádný pozitivní výsledek po skončení nepřátelských akcí. Pokračovat budeme z portálu Gainstone Institute. Program Zelených: sebevražda Evropy. Musíme uznat, že všeobecně mají evropští ekologové a krajní levičáci závidění hodnou schopnost komunikovat. Zatímco jsou cíle konzervativních hnutí stále příliš často prezentovány jako karikatury a odlišněné politiky, evropští ekologové si kromě hysterické Gréty Thunberg udělali mluvčími svěží a příjemné tváře, které přitažlivě, klidně a srozumitelně popisují strašné hrůzy. Vezměte si například nedávnou konferenci Bayon Ground 2023, která proběhla v Bruselu. Konference Bayon Ground je každoroční ideologické setkání evropských ochránců životního prostředí a jejich nesčetných kontaktů ve světě vládou financovaných údajně nevládních organizací. Bayon Ground neprobíhá v saloncích nějakého prestižního hotelu nebo nějakého venkovského sídla. Probíhá přímo v budovách Evropského parlamentu. To se neděje náhodou. Když ti sklásky plně informuje o konferenci Bayon Ground, tak šíří snímky lidí schromážděných a hovořících v úhledném zasedacím sále Evropského parlamentu. Co si většina lidí vybaví, když se podívá na zprávy o konferenci Bayon Ground? Evropský parlament. Souvislost mezi radikálními návrhy by on ground a Evropským parlamentem je prezentována jako naprosto přirozená. Pokud Evropský parlament chce prosadit radikální environmentalismus, jak pak byste tomu chtěl, milí místní voliči, oponovat? Hvězdou poslední konference byla Anuna de Wever, vlámská belgičanka zastupující Mladé zelené. Musíte číst a poslouchat, co ti to aktivisté říkají. Většina oznamuje, co udělají, pokud dosáhnou moci. Pojďme se tedy podívat na návrhy okouzlující a usměvavé Anony Dewever. Za prvé, musíme přerozdělit bohatství. Začíná Dewever. Komu? Jak? Žádné podrobnosti. Toto je standardní rys každého arrogantního šíleného evropského řečnění po celé století. Bylo by hodně mimo mísu navehnout, aby se s přerozdělováním bohatství začalo u a majetku poslanců za zelené v Evropském parlamentu. Za druhé, vyrovnat klimatický dluh. V myslích ekologických aktivistů mají země globálního severu, které prošly významným rozvojem, ekologický závazek vůči zemím globálního jihu. I když západní kapitalismus historicky vymanil z chudoby největší počet lidí, tak západ údajně také zodpovídá za největší emise skleníkových plynů. Navíc Evropa a USA stále údajně vykořišťují a kolonizují mnoho regionů na globálním jihu. Prostřednictvím svých nadnárodních korporací, čímž systematicky vyčerpávají přírodní zdroje. Proto musí být dluh vůči jihu vyrovnán, i když tento dluh nemusí mít s klimatem nic společného. Za třetí, zaveďme neprodleně univerzální základní příjem a nejlépe hned zítra. Lze si představit nadšení Číny, Ruska, Japonska, USA a Kuby pro zavedení společného univerzálního příjmu. To je samozřejmě myslitelné pravděpodobně pouze v případě nastolení univerzální světové vlády, což ovšem bude jen pouhá formalita. Za čtvrté, význam západu musí klesnout. Ve skutečnosti je západ stejně jen zlý a špatný. Proč? Protože je bohatý. Západ proto musí být potrestán tím, že bude uvržen do ekonomického kolapsu. Nerůstu. Zatímco ostatním, kteří nepatří k západu, bude samozřejmě dovoleno dále růst. Za páté, univerzální veřejné služby se musí podstatně rozšířit. Zdvojnásobit? Strojnásobit? A jak bude tento růst v kontextu ekonomického poklesu financován? To se ovšem od okouzlující a usměvavé Anuny nedozvíme. To vše pokračuje dál De Wieler, za velkého potlesku, samozřejmě, bude možné pouze tehdy, když zničíme nadřazenost bílé rasy. Nadřazenost bílé rasy? Možná se ptáte, co má bílá nadřazenost společného s ekonomikou. Zdálo by se, že v myslích mnoha environmentalistů je ekonomický růst a bílá nadvláda fakticky synonym. Konec konců, zdá se, že uvažují takto. Byl to Západ stělesněný Adamem Smithem v roce 1776, kdo vynalezl ekonomický růst. A Západ byl v té době převážně bílý, takže zničením bílé nadřazenosti zničíme samotnou myšlenku ekonomického růstu. Zdá se, že jejím vlastní jakýsi magický způsob vyjadřování, díky němuž dokáží sloučit dohromady dvě reality Bílou rasu a kapitalismus a postulují mezi nimi příčinou souvislost. Pokud je podle Adama Smithe ekonomický růst klíčem k tomu, abychom se vymanili z chudoby s cílem učinit chudé bohatšími, nikoli bohaté chudšími, pak zastavení růstu rozhodně není ekonomickým modelem, který nám pomůže. Bohužel jsou s tím spojena různá otravná dilemata typu Podpoříme raději hospodářský růst tím, že lidem v chudých zemích umožníme využívat fosilní paliva, uhlí, ropu a zemní plyn, nebo tyto lidi přivedeme do ještě větší chudoby tím, že jim fosilní paliva zakážeme? Výsledkem tohoto podivného guláše zbytků marxismu, imperialismu, dekolonizace a špatně strávené kritické rasové teorie, je program, který velmi pravděpodobně většina Evropanů nepodpoří. A tento program již dostal výstižný název. Okamžitá evropská sebevražda. Pokud se Evropa do tohoto ekonomického nerůstu zapojí tak, jak si přejí zelení, způsobí tento nerůst zničení celých segmentů evropské a západní ekonomiky. Nerůst a ekonomická destrukce jsou perfektní synonyma. Nerůst znamená omezování ekonomických aktivit nebo jejich nekřesťanské zdanění do té míry, že přestanou existovat. Zelení mají obsazeno 10 křesel v Evropském parlamentu, ale v mnoha členských státech EU jejich volební podpora strmně klesá. Ale to nevadí. Nedemokratická, nevolená, netransparentní a nezodpovědná rada EU jim hodila záchranný pás. V institucích EU jsou tito zelení nasazení všude. Například Zelená 10, tedy Green 10, je koalice deseti největších ekologických organizací a sítí aktivních v Evropě. Snaží se zajistit, aby EU upřednostňovala klima, místní životní prostředí, biologickou rozmanitost a lidské zdraví v rámci svých hranic i mimo ně. K šíření svých myšlenek jsou tyto nevolené nevládní organizace štědře financovány samotnými institucemi EU. Základním problémem konference Bayon Ground a jejího nerůstu je, že nikde není definováno, co bude následovat. Zatímco se marxisté a před nimi socialisté, včetně německých národních socialistů, vždy pokoušeli definovat svou ekonomickou teorii, konkrétní projekty a zničení toho, co existuje, tak environmentalisté se s něčím takovým nikdy neobtěžovali. Nebo je snad hlavní agendou ekologů uvržení Evropy do energetické závislosti na Rusku? Tato neochota popsat svět po je pochopitelná. V kontextu Evropy, která je až pokrk zadlužená a daně vybírané od občanů jdou na úroky z tohoto dluhu, Znamená snížení hospodářského výkonu čelit otázce, koho necháme zemřít nejdřív. Například zdravotní péče je již dnes více méně napříděl a zdá se, že jde stále víc o snižování nákladů než o poskytování služeb. Byrokracie a masivní papírování neuvěřitelně rostou na úkor investic do většího počtu lékařů a lepší včasné péče o pacienty. Co by se stalo, kdyby došlo k nerůstu? Jak si máme například představit povinný pokles ekonomické aktivity bez toho, že bychom podrobili jakoukoliv novou technologickou inovaci kontrole nějaké správní agentury? Vysněná EU ekologů začíná vypadat stále více jako verze Atlasovy spoury. Dystopická země, v níž soukromé firmy trpí pod stále více zatěžujícími zákony, předpisy a byrokraty. Možná by se zelení měli zamyslet nad poselstvím této knihy. Navzdory pokusům státu zotorčit lidskou mysl silou, lidé zvítězí díky své nezdolné víře ve svobodu. Světem hýbe mysl a ne její útlak. Překvapení Prozradil zelenský bunkr v pro Petrovsku? Hluboko pod zemí zahynuli i velitelé na to. Černý pátek pro Kiev i západ. Další rána. Likvidace hlavního letiště britských raket a centra velení u Starokonstantinova. To byl titulek. Podle jeho délky jste jistě poznali, že mám po delší době opět před sebou protiprout Petra Hajka. V titulkem avizovaném článku Václav Danda přináší informace o posledních ruských raketových úderech na kijevskou pučistickou infrastrukturu a velitelská centra. V nich zdaleka nejsou jen ukrajinští vojáci, ale především velitelé z USA a zemí NATO, kteří proxy válku proti Rusku řídí. Polohu tajného bunkru v Dněpropetrovsku, který zasáhla v pátek 28. července ruská raketa Iskander, prozradil ruské rozvědce sám Zelenský. Den předtím tam totiž přicestoval, aby předal ocenění pistoli ukrajinskému hlavnímu veliteli Zalužnému a setkal se s dalšími ukrajinskými veliteli, včetně generál plukovníka a šéfa vojenské rozvědky Budanova. Ruské ministerstvo obrany pak pouze suše konstatovalo, že zautočil na ukrajinské velitelské stanoviště v Dněpropetrovsku pomocí vysoce přesných zbraní. Ruská rozvědka Zelenského samozřejmě pozorně sleduje. Jeho příjezd do Dněpropetrovska a setkání s ukrajinskými generály a polními veliteli, jakož i se šéfem ukrajinské vojenské rozvědky, tak nejspíš prozradil, kde se nachází velitelské centrum. Cenzurovaný ukrajinský tisk tvrdí, že cílem ruského útoku byl nedaleký obytný komplex. Experti se však domnívají, že obytný komplex byl jen vedlejší škodou způsobenou sestřelením ukrajinské rakety proti vzdušné obrany. Zdá se pravděpodobné, že rusové zasáhli hlavní velitelské centrum. Úplný rozsah obětí není znám, podle zpráv jsou někteří ještě pohřbeni pod troskami. Místní nemocnice zveřejnila výzvu k dárcům krve, což naznačuje, že počet obětí je vysoký. Raketa zasáhla roh budovy a zcela zničila schodiště. Poté vypukl velký požár v garáži v prvním patře. Neexistují jednoznačné důkazy o poškození centrální části budovy, takže otázka stát zůstává otevřená. Ukrajinské informační zdroje začaly distribuovat video, kde ukazují zasažená horní patra nedalekého obytného komplexu a obvinují Rusko z úderů na civilisty. S vysokou pravděpodobností však šlo o další důsledek sebevražedné práce ukrajinské protizdušné obrany. Nasvědčuje tomu alespoň poškození charakteristické pro zásah protiletadlovou raketou ve výškové budově. Jeho rozsah není srovnatelný ve srovnání s budovou SBU, kam skutečně ruská raketa přiletěla. Naléhavá výzva k darování krve v Dněpro Petrovsku naznačuje, že budova SBU nebyla prázdná a že i předchozí ruské údery byly úspěšné. Po ruském raketovém útoku před několika dny létaly vrtulníky a letadla záchranné služby na polské základny podél ukrajinské hranice a z nich. Kdyby bylo v nemocnicích v Dněpropetrovsku jen deset zraněných, jak říká ukrajinská a západní média, včetně těch českých, nebylo by třeba naléhavě darovat krev a evakuovat ukrajinské vojáky a důstojníky do zahraničí. Ty evakuovaní byli téměř jistě důstojníci NATO z podzemních velitelství a leteckých základen. Jak upozorňuje Turecko, přibývá důkazů, které ukazují, že ruská strana intenzivně posílila zpravodajské kapacity, což okamžitě způsobilo těžké ztráty mezi velitelským vojenským personálem NATO a Kieva. Proč byla zničena budova SBU v Dněpropetrovsku a ne v Kijevě? Ti, kdo vydali rozkaz, to vědí lépe – je pravděpodobné, že většina důstojníků SBU byla právě v Dněpropetrovsku na jednání v budově SBU a ruská rozvědka, možná i díky přítomnosti Zelenského, to věděla. O této variantě by svědčil také počet služebních automobilů na parkovišti před útokem i po něm. Úderu byla s největší pravděpodobností použitá 9M723 Iskander, vybavená prostředky protivzdušné obrany a systémy protiraketové obrany. Díky extrémní rychlosti a stálému manevrování pronikla obranou a přesně zasáhla cíl. Ze záběrů, které se dostaly na veřejnost, upoutá levé křídlo centrální budovy SBU. K jejímu zničení nejspíš došlo zásahem rakety přes střechu a následným prasknutím hlavice. Pokud počítáme betonové stropy střechy, pak rychlost a kinetická energie rakety stačila k proražení devíti pater a suterénu. Objekty velitelského typu se téměř vždy nacházejí hluboko pod zemí, takže pravděpodobně šlo o střelu s průbojnou, vysoce výbušnou hlavicí. Vidíme, že raketa s maximální rychlostí téměř 10 000 km v hodině prorazila střechu pod úhlem 90 stupňů a prorazila několik pater betonových podlaží. Exploze nastala buď v nejvíce zamaskovaném velitelském stanovišti nebo v jeho těsné blízkosti, protože kvůli silné hlavici o hodnotnosti 480 kg není nutný přesný zásah. Útok přišel jen dva dny poté, co řízené střely dopadly na mnoha velitelská centra a letiště na západní Ukrajině. Ozbrojené síly Ruské federace prováděly soustředěné údery s dlouhým dosahem přesně naváděnými vzdušnými a námořními zbraněmi proti letištím, centrum velení a řízení a rozmístění ozbrojených sil Ukrajiny, montážním dílnám a skladům bezpilotních člunů a vojenského vybavení dodaného z evropských zemí a Spojených států konstatuje 27. července oficiálním jazykem zpráva ruského ministerstva obrany. A stejně Suše dodává, že cíle úderů bylo dosaženo, byly zasaženy všechny určené objekty. Ukrajinské zdroje informovali o masivním útoku raket třídy CH již večer 26. července. Kde je protivzdušná obrana Zelenský? Ptali se diskutující na svých vojenských fórech. A hle, Zelenský skutečně reagoval a dokonce uznal ruský útok za úspěšný, ale samozřejmě svým vlastním způsobem. Začal tím, že dnešní den by měl skončit speciálním poděkováním všech našich vojákům protizdušné obrany za každou sestřelenou ruskou raketu. Nyní se údaje ještě upřesňují, ale podle předběžných zpráv bylo jen během dnešního raketového náletu sestřeleno více než 30 raket, to je velká většina z těch, která byla použita proti nám. Pak byl nucen přece jen říci, že zásahů bylo několik. Operační velení ozbrojených sil Ukrajiny jich vysvětlovalo, že část raket Kalibr byla odpálena z ponorky v Černém moři v kriticky nízké výšce, což stížilo jejich odhalení. V jedné z administrativních budov přístavu Oděsa došlo k zásahu a poškozeno je i výrobní zařízení jednoho z nákladních terminálů. Navzdory zavedení drakonických trestů za filmování a zveřejňování zásahu raket oděsané s maximální opatrností nadále potvrzují zásahy průmyslových a vojenských objektů. Přesto soudě podle vágního prohlášení plukovníka Jurie Ignata vojenského mluvčího Kieva. Hlavními cíly masivního raketového útoku bylo letiště na západní Ukrajině, včetně města Starokonstantinov v Chmelnickém regionu. To pak potvrdila i západní média, zejména britská BBC s odvoláním na své zdroje z generálního štábu píše čtyři rakety H-47 Kinjal zasáhly letiště Starokonstantinov. Také tam mířila značná část útočných kamikadze dronů Geran 2, což stížilo protizdušnou obranu. Podle Britů však Rusům ani tolik nešlo o samotné letiště, ale především o sklady s řízenými střelami Storm Shadow, jakož i hangáry s letadly SU-24 a kasárna s piloty. Připouští, že přistávací dráha je zcela zničena a duchové Kyjeva vzlétají a přistávají z nejbližších dálnic. Rakety odpálené ruskými letadly TU-95MS – nejprve letěli z jihovýchodu a přesouvali se směrem k Dněpropetrovsku, jenže pak změnili kurz směrem ke Kropivnickému regionu a směřovali k průsečíku Vinické, Oděské a Nikolájevské oblasti. Potom přes Termopilskou oblast zamířili do Lvovské oblasti. I to byl však klamný manévr. Ve Lvovské oblasti se otočili o 180 stupňů a nakonec zamířili do Chmelnického regionu ve starokonstantinovské oblasti, uvedl mluvčí ukrajinského letectva. Ukrajinský minister se podřekl a schodil Kijevskou propagandu. Vojenští experti připomínají, že nejde o první raketový útok na hlavní vojenskou leteckou základnu. Hned na začátku speciální vojenské operace 24. února 2022 v 5 hodin vyletěl do vzduchu sklad pohoných hmot a maziv a částečně byla zničena i dráha. Poté 5. března v 9 večer bylo provedeno 10 leteckých útoků, při níž byly zlikvidováni piloti a mechanici Kieva. Ostřelování, ke kterému došlo 29. března loňského roku odpoledne a pozdě večer, způsobilo mnohem vážnější škody než všechny předchozí. Pozdě večer 11. dubna 2022 byla letecká základna opět vystavena raketovému útoku, obloha se rozářila na desítky kilometrů. Ve tři hodiny ráno 29. května, 23. tedy letos, ve Starokonstantinově opět zažměly silné výbuchy. V důsledku úderu raket H vypukl požár v obnovených skladech pohoných hmot a maziv a skladu bojové výzbroje a bylo zničeno pět letadel ukrajinského letectva. Dokonce i podle západních expertů rusové zasáhly starokonstantinovské vojenské letiště mnohem častěji než přiznávají představitelé Kijeva. V noci 23. června rakety Kinjal a drony Geran znovu fatálně poničili infrastrukturu a celou hlavní leteckou základnu kijevského režimu. Stalo se tak bezprostředně po zásahu na most přes Čongar na Krymu, který podle generálního štábu provedly britské rakety Storm Shadow. Ukrajinští propagandisté jsou už natolik zamotaní do svých lží, že si ani nepamatují, co řekli před pár dny. K nedávným útokům na Oděsu například ukrajinská média uvedla, že ruské rakety zasáhly tři sklady obilí. Jak však doznal ukrajinský minister infrastruktury Oleksandr Kubrakov po zasedání Rady Ukrajina NATO 26. července, za posledních devět dní po odstoupení od dohody o obilí Ruská federace ostřelovala a zničila 620 zařízení přístavní infrastruktury a pět civilních lodí pouze v Oděse. Kubrakov mimochodem uvedl, že námořní blokáda Ruska funguje a proto je třeba vytvořit nějakou pozemní alternativu. Obdobné to je s ujišťováním o úspěšné práci protizdušné obrany ve Starokonstantinově a dva dny na to Dněpropetrovsku. To podstatné však je, Rusko už systematicky likviduje nejen vojenskou infrastrukturu kijevského režimu, ale ve stále větší míře i velitelská stanoviště. A v nich nejen ukrajinské velení, ale především důstojníky USA a zemí NATO, kteří většinu vojenských operací na Ukrajině fakticky řídí a provádějí. A pojďme domů. Je tu Echo 24. Češi schudli tolik, že konečně přestanou tolerovat drahotu. Už ji nezaplatí. České reálné mzdy se propadly nejprudším tempem mezi zeměmi OECD což ukazuje, že situace v Tuzemsku je skutečně podivuhodná. Nejvyšší propad životní úrovně a reálných mest v Evropě, jedno z nejprudších zdražování, vysoká ziskovost firem způsobená nepřiměřenými maržemi a do toho téměř nejnižší nezaměstnanost. To je aktuální situace na českém trhu a ekonomové tento trend nazývají podivuhodným. Lidé jsou totiž v lepší vyjednávací pozici pro zvýšení mest, to se ale neděje. Nechtějí riskovat, jsou stále vyděšení událost miloňského roku a raději tolerují brutální pokles reálného výdělku a nekonečné zdražování. Podle nějších odhadů letos průměr nám zda vzroste o 8% a přiblíží se tak 46 600 korunám. Reálně se ovšem příjmy kvůli vysoké inflaci velmi výrazně propadly. Loni u nás průměr nám zda nominálně vzrostla meziročně o 6,5% a vzhledem k velkému růstu cen ale reálně klesla o 7,5%. Za letošní první čtvrtletí reálný příjem klesl o 6,7%. Nominální vyjádření zde představuje to, kolik peněz lidé obdrží ve své výplatě. Reálná hodnota je však více vypovídající, protože vyjadřuje, co si za tyto peníze mohou koupit. Pokud je tedy vysoká inflace, nominální růst mest neznačí, že lidem roste jejich životní úroveň. České reálné mzdy se propadly nejprudším tempem mezi zeměmi OEDC, což ukazuje, že situace v Tuzemsku je skutečně podivuhodná tím spíše právě s ohledem na nejnižší míru nezaměstnanosti v Evropské unii, což by mělo vyjednávací pozici zaměstnanců posilovat. Osobně si to vysvětluji tak, že české domácnosti byly v uplynulém roce tak vyděšeny hrozbou nedostatku energetických surovin a následného kolapsu ekonomiky, že raději přistoupili na brutální pokles reálných výdělků, než aby riskovali státu zaměstnání. Předpokládám, že nyní se situace začne obracet, zaměstnanci se více osmělí a přihlásí se o větší podíl z výkonu české ekonomiky, řekl hlavní ekonom Sirus Vít Hradil. Zatím to tak nevypadá a čeští zaměstnanci v soukromém sektoru si žádat o vyšší mzdu netroufají. Nepřispěli k tomu ani výroky členů České národní banky, kteří varovali před požadavky zvýšení mest kvůli údajnému roztáčení mzdově inflační spirály. Vzniku mzdově inflační spirály se neobávám, mzdy nejsou v tomto období hlavním zdrojem inflace ani u nás, ani v globální ekonomice. V loňském roce panovaly značné obavy z toho, jak se bude vyvíjet situace okolo energií během zimy a mzdové požadavky zaměstnanců, tak kvůli jejich obavám z možného propouštění, nebyly příliš vysoké. Navíc inflace překvapila nahoru. Důsledkem obou těchto faktorů byl pokles reálných mest o zhruba 8 což bylo daleko více, než by odpovídalo makroekonomickému vývoji domnívá se analytik Jiří Polanský. Ani další ekonomové slova o posilování mzdově inflační spirály nezdílejí. Ziskové marže firm jsou dostatečně nafouklé, aby dokázali absorbovat vyšší mzdové požadavky bez toho, aby automaticky museli zdražovat vlastní produkci a tím vytvářet inflační spirálu. Nutnou podmínkou ovšem zároveň je to, aby i spotřebitelé přestali tolerovat nekonečné zdražování na rámec objektivního růstu nákladů. Jelikož inflační mánie ve společnosti již polevuje a češi schudli do té míry, že vyšší ceny již ani nejsou schopni uplatit, existuje naděje, že i v tomto směru jsme z nejhoršího venku, myslí si Hradil. Firmy využily zdražování a masivně zvyšovaly své marže nad rámec růstu nákladů. Právě ziskové marže firem se staly jedním z klíčových faktorů vysoké inflace. Růst marží byl umožněn vysokou poptávkou domácností, nicméně vlivy hrály i další faktory včetně toho, jaká je v daném sektoru konkurence. Ziskovost firem tak nyní představuje jedno z hlavních rizik inflace do budoucna. Vzhledem k útlumu globální poptávky a řadě dalších nepříznivých dat například z Německa, to v tuto chvíli ale vypadá spíše na zeslábnutí tohoto proinflačního faktoru během příštích několika čtvrtletí, což by mělo přispět k návratu inflace směrem k cíli, říká Polanský. A ještě jednou z téhož zdroje. Příští rok splníme zásadní podmínku k přijetí eura, prohlásil překvapivě Fiala. Česká republika bude podle premiéra Petra Fialy příští rok splňovat jedno z nejzásadnějších pravidel pro budoucí přijetí eura. Předseda vlády to oznámil ve svém nepravidelném internetovém pořadu otázky a odpovědi skramářovi Vili. Jedno z takzvaných mástechských kritérií požaduje nízké zadlužení státu. Fiala ve videu publikovaném na sociálních sítích řekl, že Tuzemsko by mělo v roce 2024 klíčový požadavek splňovat, třeba že jeho kabinet se k přijetí jednotné evropské měny v minulosti stavil spíše chladně. Fiala považuje za pravděpodobné, že příští rok bude Česká republika plnit klíčové mástechské kritérium pro přijetí eura. A to je, že deficit veřejných rozpočtů bude pod 3% uvedl v pořadu. Podle jednoho z maastrichtských kritérií je třeba, aby byl podíl deficitu státního rozpočtu na HDP menší než 3%. Vláda Petra Fialy přitom nepatřila mezi největší zastánce eura. Vzhledem k tomu, jaká je aktuální ekonomická situace, tak to vlastně není teď téma, které bychom mohli řešit v tomto volebním období, uvedl ministerský předseda mimo jiné letos v květnu. Premiér také pokládá za velmi pravděpodobné, že deficit státního rozpočtu se letos podaří udržet pod 300 miliardami korun. V pořadu uvítal pokles inflace pod 10%, označil to za psychologickou hranici. Není podle něj žádný předpoklad, že by se inflace vrátila na dvouciferná čísla. Naopak je předpoklad, že v příštím roce bychom se mohli dokonce přiblížit dvěma procentům, což je dlouhodobý cíl České národní banky. Fiala odmítl názory, že na poklesu inflace neměla podíl jeho vláda. Zmínil několik opatřeními, kterými podle něj jeho kabinet ke snížení inflace přispěl. Mluvil o snižování deficitu rozpočtu, snižování cen energií, potravin a pohoných hmot. Základní je, abychom nežili na dluh, a abychom snižovali deficity, uvedl. Zmínil přijetí tzv. ozdravného balíčku, který podle vlády sníží příští rok schodek rozpočtu o 94 miliard korun. Na letošní rok vláda nachystala rozpočet se schodkem 295 miliard. Podle Fialy je velmi pravděpodobné, že se podaří deficit letos pod 300 miliard udržet. Podobně se již dříve vyjádřil i minister financí Zbigněk Stanjura z ODS. Někteří odborníci naopak v uplynulých měsících předpovídali, že vzhledem k rychle narůstajícímu deficitu bude schodek na konci roku vyšší. Na premiérovo prohlášení, že se už scházejí první reakce, 11. května na společné tiskové konferenci předsedů všech vládních stran prezentoval pan premiér Fiala výši deficitu na příští rok ve výši 210 miliard. Tak uvidíme v září. Držím palce, aby předsedové to číslo dodrželi, uvedl ku příkladu bývalý minister financí Miroslav Kalousek. Na tohle nelze snad reagovat jinak než slovy euro, pámbu s námi a zlý pryč. Teď si dáme komentář Jindřicha Kulhavého. Okurková horká sezóna. Politici se vydali na dovolené a novináři nemají moc o čem psát. Celý rok do nás hustí plno lží a najednou jsou však jejich témata pryč a vypadá to, že se nic neděje. Ono by bylo většinou přijatelnější, kdyby byla většina obou komor parlamentu České republiky na dovolené nonstop. Stát by ušetřil a v podstatě by to bylo lepší i pro občany. Pěti koalice ztratila už veškerou schopnost logického vnímání a stala se jednou z ukrajinských stran. Jakoby omylem vládne z Prahy, což jí nebrání hájit zájmy svého ukrajinského prezidenta. Je s podivem, že to generálu Pavlovi nevadí. Možná je to proto, že mu více vyhovuje přitakávat známějšímu Zelenskému, než dělat vlastní státotvornou politiku. Ostatně je to voják a ti jsou zvyklí plnit i ty sebepitomnější povely, aniž by přitom zapnuli mozek. A tady je rozkaz jasný, splundrovat Českou republiku ve jménu financování Ukrajiny. Kdo se pod to podepsal, to jistě tušíte. Pětí koalice hlasuje prozatím víceméně jednohlasně. Přestože Fiala už dávno ztratil důvěru většiny občanů této země, je stále ještě dost fanatických obhájců jeho destruktivního vedení státu. Sice už i oni přiznávají, že současná vláda dělá chyby, velmi kulantně řečeno, ale stále se společně vezou na protiruské vlně pro unijní demagogii, fanatickému zhlížení k USA a společná jim je i neochota vnímat geopolitické změny jiným pohledem než tím nadiktovaným z Washingtonu či Bruselu. Přestože český národ není oproti dalším evropským nijak malý, jeho historie nebyla nikdy bezvýznamná a časté půdky se sousedními arrogantními Germány dokázali Češi i vyhrávat. Žiťo poslední vlády z nás udělali stát, k němuž nikdo nemůže chovat respekt. Nic to však nebrání Fialovi lhát, být se do hrudi a myslet si, že právě on je spasitelem naší země. Otázkou zůstává, zda je vše vytvářeno záměrně, přičem si k sobě vybral minimálně zdatné kolegy s nízkou rozlišovací schopností a s odborností, nebo prošlili školením na devastátory republiky všichni najednou. Zdá se, že Fialovo vláda přistoupila k vládnutí způsobem, který vyjadřuje výrok Poslední zhasne, případně po nás potopa. Tady už nejde jen o ukrajinizaci společnosti a státního rozpočtu, o zvyšující se daně, ceny a státní dluhy. V podstatě neexistuje sféra, ve které by se vláda stala přínosem. Všude, kde zaúřadovala, neporoste tráva sto let. Podíváme-li se na konání pěti koalice, striktně se drží vytýčeného cíle, kterým je rozklad naší společnosti, ekonomiky a hospodářství. Z ještě nedávno ceněné České republiky zbývá už jen útvar připomínající vymačkaný citron. To ždímání trvalo dlouho. Ovšem jak Babiš s covidem, tak i Fiala s Ukrajinou a EU v této činnosti excelují. Jsou prázdniny. Mimochodem nijak zvlášť teplé a krásné, což je protiklad toho, co tvrdí skorumpovaný mainstream a Český hydrometeorologický úřad který by měl nově mít jediný právo vyjadřovat se k minulému, současnému a budoucímu počasí u nás. Upřímně řečeno, není to letos žádná hitparáda a to jsme se z médií už dozvěděli, že to šílené oteplování planety změní trasu mořských proudů natolik, že Evropu čeká doba ledová. To prostě nevymyslíte. Takže si upřímně myslíme, že politici by měli dostat dovolenou celoročně, a s nimi i mediální plašiči a klimatohysterici. Ani jedni z nich by se z dovolených vracet neměli. Nikdy. Uznejte, že by byl klid. Jak nazvat předposlední příspěvek? No asi takhle. Pavlova malá domů. Tady jsem prosím čerpal z veřejně dostupného zdroje, kterým je Echo 24, to říkám proto, aby někdo náhodou nechtěl tvrdit, že hanobím hlavu státu. Pavlovi kandidáti do ústavního soudu budí kontroverzi. Vážné otazníky zbuzuje Pavlova nominantka Kateřina Ronovská, spolupracovala se sponzory kampaně prezidenta Petra Pavla. Vedoucí katedry občanského práva právnické fakulty Masarykovy univerzity Kateřina Ronovská již několik let působí ve správní radě nadace Independent Press. Ta vlastní majoritní podíl 56,6 v levicovém denníku N. Ronovská je zmíněna již v zakládací listině nadace z roku 2020, to zdůraznil Serveborovan. Pochybnosti může budit fakt, že prezident Petr Pavel zasedal v redakční radě deníku N. Vlivní biznismeni a podnikatelé významným způsobem financují kampaň za zvolení Petra Pavla prezidentem České republiky. Jsou de facto spolutvůrci nového prezidenta. A ten po zvolení následně navrhne na superdůležitou pozici soudce ústavního soudu člověka z okruhu těch samých sponzorů přesněji řečeno z vehiklu, který zastřešuje jednu z jejich investic. Napsal Borovan a dodal, že Pavlova aktuální akce s Ronovskou zároveň dokládá vzrůstající sílu a vliv neformálního podnikatelsko lobistického mediálního komplexu stojícím za prezidentem Pavlem. Tak to byla Ronovská a je tu další lahůdka. Veřejnou i politickou diskuzí poslední dny hýbe nominace někdejšího komunistického soudce Roberta Fremera na ústavní soud. Podle kritiků se totiž kandidát prezidenta Petra Pavla za minulého režimu zúčastnil z politizovaného soudního procesu a rozhodoval podle vůle státní bezpečnosti. Pražský hrad teď nově přiznává, že dění okolo Fremera registruje a veškerou kritiku vyhodnocuje. Pavlův kandidát má bohatou minulost. Fremer, který je soudcem od roku 1982, působil na jednu stranu jako soudce Mezinárodního soudního tribunálu pro Rwandu a byl součástí Mezinárodního trestního soudu. Je také místopředsedou Vrchního soudu v Praze. Na stranu druhou mu někteří vytýkají členství v KSČ. Zajímavé také je, že vynesl poslední rozsudek smrti v Československu, ten však nakonec nebyl vykonán. Nejvíce Fremerovi ale vytýkán podíl na justičním případu Olšanské hřbitovy z léta roku 1988. Ten je označován za jeden z posledních spolitizovaných soudních procesů v Československu. Tady nepochybně stojí za to citovat Johna Boka. Je určitě nesporné, že Juder Fremer je osobnost s vysokou odbornou autoritou, která může vyvolat i dojem, někdy ovšem milný, že se váže i s autoritou mravní. Je lidské chybovat, ale justiční zločin není chybou. Je tím, čím je, zločinem. A vy byste v tomto případě jmenoval zločince ústavním soudcem. Píše Bok v dopise. Prezidentova mluvčí Markéta Řeháková v redakci Echo 24 sdělila, že Pavel navrhuje kandidáty po konzultacích s experty a pečlivém zvážení všech okolností. Prezident zároveň vnímá veřejnou diskuzi, která se během procesu nominace přirozeně otevírá, včetně toho, Zda se neobjeví informace natolik závažné, že by zásadně spochybnili kvalitu navrhovaných kandidátů nebo jejich důvěryhodnost, uvedla Řeháková. Co dodat? Hlavně, že kritiku vnímají a reflektují, jak zní od prezidenta Pavla. Tak to vám řeknu, to mě uklidnilo. Ale stejně, proč se pro boha nad tím někdo pozastavuje? Když může být v České republice prezidentem komunista, který včas zahodil stranickou knížku, a navíc je studovaný komunistický špion, tak proč by nemohl sedět na ústavním soudu kovaný komunistický soudce, zvláště když také ve vhodnou dobu zahodil svou rudou knížku? Je tu poslední dnešní příspěvek. Nakonec jsem si nechal naprosto brilantní zhodnocení současného stavu Janem Campbellem, který pro svůj komentář použil titulek Nepřilévám benzín do ohně, ale... Po dotazech čtenářů reaguji na příspěvek profesora medicíny a kardiologa Josefa Veselky z 29. července. Diagnóza proč stojí za to znovu se vyjadřovat k válce na Ukrajině. Předem vyjadřuji obdiv profesorovi za jeho aktivity odborné, ale i v oblasti beletrie a žurnalistiky. V roce 2017 mu vyšla kniha povídek Překroč ten stín. Ve stejném roce začal s psaním sloupků do přílohy hospodářských novin. Ty se staly základem pro dvě knihy Velká vizita a Kardiologova příslužba. Od dubna 2020 do září 2021 vycházel každý týden v Lidových novinách seriál jeho mikropovídek z nemocničního prostředí pod titulem Špitál. V roce 2021 vyšel román Srdcaři. Jak potvrzuje jeho dnešní příspěvek, je také aktivní jako externí komentátor seznamu zprávy. K obdivu si ale dovoluji připomenout následující. Za prvé. Cituji z jeho příspěvku: Jednou z největších vymožeností současnosti je svoboda slova. I proto mají mediální diskuze takový význam. Ovlivňují nejen některé čtenáře, ale dostávají se i k uším mocných, kteří mají potenciál měnit společnost. Pan profesor se hluboce mílí. Jedna z realit potvrzuje, že žádná média v podstatě nebyla nejsou a nikdy nebudou nezávislá, objektivní a pravdivá. Proč? Protože média vždy někdo vlastní a kdo platí, objednává muziku. Platí to i v případě pana profesora. Pravdivá média být nemohou, protože neexistuje jedna všeobecně platná pravda kromě té, že každý musí umřít, žádný strom neroste do nebe a nic netrvá věčně ani láska k jedné slečně. Platí to i v oblasti diagnostiky i kardiologie. Mocní, které podle pana profesora mají potenciál měnit společnost, jsou pouze bezmocné loutky. Za druhé, přísloví Ševče, drž se svého kopita. Proč by se měl pan profesor držet svého kopita? Protože se mi jeví, že v oblasti politiky se nic nepoučil ani z doby, kdy byl členem koncília lékařských expertů kteří pečovali o zdraví Václava Havla. Proto jeho dnešní blábolení na seznamu pod výše uvedeným názvem patří do kategorie žvanění, to jest bullshitu v mediální sféře. A protože o neboštících se má mluvit jenom dobře, budu raději mlčet. Kdyby se pan profesor něco politicky přiučil, věděl by, že není možné psát Domnívám se, že pokud se české vládě v posledním roce a půl něco daří, pak je to zahraniční politika. Jsme aktivní součástí západního světa a Ukrajině jsme pomohli nejen slovy a postoji, ale i konkrétními činy. Nevím, proč pan profesor ignoruje skutečnost, že za prvé zahraniční politika se neformuje v Černínském paláci, ve Strakovce či na Hradě, ale celá desetiletí daleko za oceánem s účastí profesionálů v Langley. Tam dávno zaměnili světovou válku a barevné revoluce za permanentní moderní světovou válku. O ní se nikde z pochopitelných důvodů nediskutuje. Lid požaduje klid. Cesta k němu ale není legrace a něco pro mladé politické a analytické rychlokvašky bez životní zkušenosti. Přesto odpověď na rozpínavost Nato je jednoduchá. V kapitalismu, který je založen na expanzi, nemůže mít vojenská složka založená k ochraně zájmu neexpanzivní funkci a poslání. Vysvětlování politiků a jim podobných autorit o mírovém poslání na to je klam a určeno pro občany neznající funkce geopolitického systému, vojenských bloků a jako test úrovně debility občana. Za druhé, je potřebné šířit vědění o vysoké emocionalitě Čechů, proradnosti, dezorientaci ve světě hodnot, objektivních trendech, úpadku kvality vzdělávání a postkovidových změnách kognitivních funkcí, včetně vnímání. Protože ty ve výsledku vytvářejí mylný dojem, že se nás to netýká, nemůže se to stát, a že případná velká válka se obejde bez Čechů či Evropanů. Osobnosti veřejného života, ke kterým se pan profesor zařadil svojí žurnalistickou aktivitou, by neměli ignorovat potvrzenou pravdu, že tzv. Minské dohody byly založeny na klamu a lži západu, že sankce kolektivního západu představují mýtus, snahu prodloužit život americkému dolaru a ukotvit Evropu na americkém břehu. A že vojenská podpora západu skorumpované vládě Ukrajiny je založena na představě o vojenské porážce Ruska a zákonné nemožnosti ukrajinských orgánů jednat s Ruskem a slouží jako zkušební model dalšího rozvoje Evropy. Již proto válka na Ukrajině v roli pracovního modelu s předákem hercem v křesle moci bude trvat mnoho let. Kolik let? Nevím, abych byl upřímný vím ale že žijeme v době, kdy neutrální státy Evropy se stávají partnery NATO a zbytek švýcarské neutrality se vypažuje. Evropa přechází ze stádia feudálního vazala USA k plnohodnotnému modernímu otroctví. Velká část zemí nepatří evropanům a EU nemá žádné kulturní a existenciální prostředky, včetně politicko vojenských aby mohla zabránit realizaci dlouhodobého plánu Spojených států. O něm se nepíše a nemluví, protože obsahuje systémové a posloupné pokoření Evropy. Evropa bude povinna přijmout patronát USA a svěřit jim do rukou její život a smrt. A zároveň i evropské zdroje. Nebude-li Evropa chtít přijmout patronát USA, jeví se mi pro ní jako jedno z náhradních a představitelných řešení tragický osud Ukrajiny. I takový osud je potřeba si uvědomit a připravit se na něj, a ne ignorovat takovou možnost. Je proto nutno akceptovat, že jednotná a nezávislá evropská politika neexistuje, o české nemluvě, zánik Evropy je v podstatě skutečností a geostrategické plánování Ruska a Číny vychází z těchto faktů. To bude mít vliv na naší budoucnost, vývoj společnosti, kvalitu občanů, ať se nám to líbí nebo ne. V závěru cituji z interview, které jsem dal pro naše pravda, které ale ještě nebylo zveřejněno. Současně věřím, že nepřilévám benzín do ohně. Co se týče války na Ukrajině, výsledkem bude porážka západu v jedné z několika forem, o nich se nebudu zmiňovat. Nový státní nebo administrativní útvar na části území dnešní Ukrajiny bude mít dál funkci drona kamikadze proti Rusku do té doby, než se ukotví nové uspořádání světa. V něm EU v pozměněné formě bude bezmocnou loutkou, USA odejdou z NATO a národní státy Evropy zmizí. Rusko se dlouhá léta neotočí obličem k Evropě a Německu nepomůže. Čína se bude snažit upevnit strategické spojenectví s Ruskem a spojenectví typu BRICS budou mít větší vliv na obchodní a finanční vztahy ve světě, než je tomu dnes. USA nezbyde nic jiného, než se vydat na cestu k dalšímu boji s již vyhledaným nepřítelem Čínou, budou-li chtít zůstat velmocí, nebo se budou muset smířit s novou rolí, ideálně beroucí na zřetel, že militarismus je neslučitelný s demokracií. Ta již dávno imigrovala i z USA. V nové roli Spojené státy mohou pak působit na poli zbídačené Evropy jako jedna z regionálních mocností po ukotvení nového světového systému civilizačních bloků. V době, kdy mnozí z nás zapomenuli, že války je snadné začít, ale nesmírně obtížné je ukončit, že tam, kde se ctí bohatství, se pohrdá vším, co je čestné, věrností, slušností, studem, a že čím vyšší je jeho pozice, tím méně svobody on má. Řešit problém či výzvu potřebuje desetkrát více vědění a znalostí, než je ve skutečnosti třeba. Dnešní, co se nevešlo do včerejšího monitoru, svou pouť mediálním prostorem končí, neb za minutu pouhou vypeší hodina jemu mu přidělená. Nakonec tedy přidám citát, jehož autorem je dramatik, prozaik a básník 19. století Oscar Wilde. Neexistuje žádný hřích, kromě hlouposti. Teď už se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.